Předbitevní parada se sešla v Hostinci. Aktuálně se jí zúčastníte vy tři, Deloma, oba trpaslíci, kteří to tady vedou, plus kapitán stráže. Mm-hmm. A máte před sebou bitevní mapu, respektive mapu tohohle okolí a skláníte se teď momentálně nad stolem. I Vistria někde mezi tím ve vesnici ještě léčí lidi, rozhodla se distancovat od tohohle místa a spíš se věnovat tomu, aby pomohla těm, kteří to teď aktuálně potřebují. Ty teď aktuálně potřebují, ať už ale vašim spojencům, tak i vašim nepřátelům. Jo, zdá se, že je jedno komu. Prostě potřebuje, aby všichni byli v pořádku. Tak, vy teď sedíte nad mapou. Si to představáš, Vanraku? Hodně záleží, jak rychle tam potřebujete bejt. Co nejdřív? Už teď je pozdě. Šance, že bychom jeli tady přes bažiny, je úplně mimo. Tam se s koněma nedostaneme, zabralo by nám to několik hodin. Touhle cestou jet nemůžeme. Přes jezero se taky nedostaneme rychle. Přes jezero je to úplný nesmysl. Ale co třeba podél jezera? Projít tady malý kus lesa a podél jezera je poměrně příjemná pláž, buď dobře by se tam jelo. Tady nás také zbývá jenom kousek lesa. A přeci jenom pokud jsou vylodění tady z druhé strany, než by se dostali až sem. Ale pokud si pamatuju, ty lesy jsou strašně husté tady na té straně. Ale sice tam pobřeží... Sice tam pláže, ale je tam... Pobřeží je tam, by mohlo pomoct. To jo, ale je tam velký sráz a nevím, kolik tam místa. Co se týče téhle strany, tady mají, tady teďka přistavili loď. Tam vůbec jet nemůžem. Tam teďka bude voda. Velká část armády. Voda nepřipadá v úvahu. Voda nepřipadá vůbec v úvahu, mají více lodí než my. To znamená, my můžeme projet pouze tudy, jak říká Ruprecht. Po hlavní cestě. Tak to by možná nečekali. To by nečekali, no. Si myslím, že bránit budou tak jako tak. No a my potřebujeme tu distrakci, to znamená, že kapitáne Delomo a kapitáne stráží, jste ochotní nám poskytnout nějaké lidi k tomu, rozptýlení těch... Co poskytnout? Vést? My tam nebudeme. Všichni tři svorně kývnou a asi se ujme slova teda teďkon ten kapitán. No, co se týče pomoci, co jsem tak pochopil, tak nemáme moc jinou možnost. Na druhou stranu je to nebezpečí pro celé království a nikdo jiný nám teď nepomůže. Krev poteče v každém případě. Já dám dohromady 40 vojáků. To je nejsou školený bojem, ale výcvik mají, takže by si měli umět poradit. Co jsem tak koukal, tak trpaslíku je 6 a tady slečna Deloma mi oznámila, že boje schopných tak, aby něčemu pomohli, tak má aktuálně 15. Jsme na skoro 61 lidí. Ano. Skoro. Teda 61 přesně. Přesně. 61 lidí. My musíme ale vymyslet to, abyste zbytečně neriskovali. My potřebujeme se dostat skrz tady tu oblast, tedy pláž okolo jezera, anebo hlavní cesta, což je mezi sebou. Jiná má prostě my jít nemůžem. Ještě tam je ta soutěska v horách, ale tam je otázka, jestli byste to mohli udělat s koněm. Soutěska v horách? Spěcháme opravdu. Tady přes pravý maják a přítel se dá proklouznout, ale... Oni to tady budou mít... Ten vršek už budou mít pod palcem. Tam si myslím, že naše jediná šance, jak se my dostat nepozorovaně, nebo když je odlákáte tady z té oblasti, tak prostě kolem toho jezera nebo po té hlavní cestě. Já myslím si, že ta celá levá strana okolo moře, že tam už prostě nemáme šanci. Myslím si to taky. Ale my musíme vymyslet to, ať vy nejste v jako bezprostředním nebezpečí. Budete stát proti přesile. Jenom to v té lodi muselo být minimálně 50 bojovníků. Bude to přesila a my potřebujeme jenom, abyste je rozptýlili, aby jsme mohli projet. Takže my potřebujeme plán na to, aby byste tam nějakým způsobem přišli, ale abyste měli volnou cestu zpátky a prostě se stáhli, jak to bude možné. My potřebujeme prostě proklouznout, aby z této oblasti prostě ti lidi si mysleli, že prostě nějakým způsobem útočím asi zpátky. A oni budou, myslím si, že nebudou úplně ve střehu, myslím si, že si řeknou jako blázni, nás je moc a tak dál. A díky tomu nebudou úplně ostražití a my se opravdu tady tím stranou vlastně kolem toho jezera a kolem třeba té hlavní cesty bychom se mohli dostat. Ale to musí být fakt načasované tak, aby vy jste se dostali zpátky. Oni vás možná nebudou nebo nás nebudou brát vážně, ale v ten moment prostě, kdy se nějakým způsobem sformujou k tomu, aby se vám bránili, tak my musíme proklouznout a vy v ten moment, až uvidíte, že prostě jdem, nebo že jedem, nějaké znamení si musí vymyslet a vy se musíte prostě rychle vrátit zpátky. Možná
pokud si řeknou blázni, tak budou mít podezření. Jak si řekl, pokud oni je uvidí a řeknou si blázni, nás je víc, tak v tu chvíli budou mít podezření a možná nás tím tuplem začnou hledat. Možná ten odlákavací útok, podle mýho teda, by mohl jít tady po pláži, protože právě, že tam jsou hnedka u toho kopce, je tam poměrně úzký prostor, kde se velká armáda nemůže roztáhnout. Nemá možnosti využít naplno svůj potenciál, ale zatímco malá skupinka může bez problémů určitým způsobem tlačit, určitou dobu držet pozice a případně střídat, protože ty řady se neroztáhnou tolik. To určitě není špatný nápad, ale já se bojím flanku z druhé strany. Protože ta armáda je velká a mohli by jim zahradit cestu z druhé strany. Když půjdeme tadyma, nebo když půjdou tadyma, tak odsud se jim nedostanou, nebo jako tady vždycky by mohli. Ale když tady my potřebujeme, aby tady ta část, nevím, jako za mě, já si myslím, že toto je hodně riskantnější než jít středem nebo kolem to jezera. Pokud se bavíme o tom, že tyhle lesy oni neznají, tak celý ten terén, který teď popisujete, tak jsou prakticky úzké průchody. Pokud vezmete v potaz, že co to jmenuje, psí na ten lesy, zkrátka to je jedno. Přísmečné lesy, to už jste někdo předtím, mám pocit, i zmínil, tak jsou těžko prostupné. To znamená, člověk, který je nepoznal, tak skrz ně nemůže vést nějaký organizovaný útok. Tak prakticky jak průsmyk, tak i ten les samotný, tak i to pobřeží, tak i ta stezka tady jsou relativně úzké. Takže jenom to házím do pléna. Neříkám, že co, to má hrát roli. Co si myslíš, prospektore? Ukaže na Vanraka. Ale dobře, Vanraku. Toto jsme tady probrali. Co se ti zdá nejschutnější? Já potřebuji, abyste se dostali zpátky živí a zdraví, co nej... Nebo všichni nejlépe. Všechno se dá zkazit. Všechno se dá udělat dobře. Tohle je o tom rozhodnout se pro jednu variantu a prostě ji udělat. Můžeme se dohodnout, že se rozdělíme po 10 a každý uzamkne jeden průsmyk. Můžeme se rozhodnout, že 5 chlapů na každém průsmyku bude bránit, udělá se tam malou barikádu, to zbytek zautočí a pak se k tomu stáhne. Ale jak říkám, všechno je rizikantní, všechno se může podělat, pokud jsou na to připravený. Vždycky to bude trošku loterie, proto je to na vás, ať se rozhodnete, co vám. Co kdybychom to udělali úplně jinak, abychom co nejvíc snížili ztráty na životech. Představte si plán, kdy Deloma a její armáda počká tady ve vesnici. Prostě tam přijdeme, potichu a klidně. Skupinka opravdu schopných lidí, řekněme, do paslíku, se vydá sama na místo a třeba zapálí loď. Udělá opravdu velký rozruch. Něco, co by tu armádu přitáhlo, co by jim dalo pocit, že jsou pod útokem. Ale ani by nevěděli, co se děje. Vůbec by to nečekali. Vůbec by nevěděli, co je trefilo. A ve chvíli, kdy se tohle stane, trpaslíci se stáhnou zpátky k armádě, která je bude krýt. Budeme mít krásný rozruch, my se protáhneme a ztráty na životech minimální. Leč je to riskantní. Plán to není špatný, ale potřebuje plánování. Jenom tak zapálit loď, co když tam budou stráže a tak dál, tak dál. Trpaslíci jsou velice zkušení válečníci, velice zkušení strategové. To my tam nemůžeme být a nemůžeme naplánovat každý malý detail. Nevíme, co je tam čeká, nevíme, co se stane. Což o to, pokud řeknete zapalte loď, my si s tím poradíme. To není problém. Tomu právě věřím. To je ten detail, který stačí, když nám řeknete a my ho uděláme. Otázka je, pokud ve chvíli, kdy zapálíme loď a nepřijde nějaký další útok z jiné strany, tak to nebude vypadat jako velké přepadení a nemusíme je tím vylákat ven. Je to zase risk pro vás. Možná se nezvládnete protáhnout. O to nejde, pokud já jenom říkám budovy, ze své zkušenosti, zapalování věcí musí následovat nějaký další úder, aby to vypadalo jako útok většího počtu lidí. Pokud my se jenom stáhneme zpátky do vesnice, oni nemají žádný důvod nás pronásledovat. Tak by se musel naplánovat... My potřebujeme jenom trochu času. Tak by se musel naplánovat útok trpaslíku na loď, nebo na lodě. Deloma se svými 15 lidmi by byla tady, plus gardisti by zkusili udělat rozruch asi tady. Máte luky a šípy. Jo, máme kuše hlavně. Kuše, dokážete udělat zápalné šípy, že jo, to nebude problém. Tak to spíš ty luky, ale ano, dokážem si poradit. Prostě to je úplně jedno, jestli to bude šípka nebo luk. Máme 10 trénovaných střelců. Prostě muselo by se to naplánovat stejně, tak jak říkám, Deloma by zůstala tady, aby potom pokryla, jak se budou vracet trpaslíci, gardisti nebo vaše hlídka by šla vlastně udělat bordel sem, ale díky tomu, že by to bylo z dálky, tak by to vypadalo jako útok.
jeden zapálí vlastně loď, druhý útok zase, co se týče ohně a tak dál, prostě zapálí tady v průsmyku. Myslím si, že teďka tady už budou mít barikády nebo zábrany. Dva útoky v jeden čas, zapálit, stáhnout se. Bude poplach tady, tady nikdo nebude hlídat, si myslím. Doloma se takhle opírá. Se o nás bojíš, Borgaši? Ale... Řekl si, Deloma bude ve vesnici. O tebe se nebojím, ale... Ty máš tak strach! Trochu. Já strach nemám. Není to špatný plán, mohl by fungovat. Říkám, že ne, jenom říkám, že jste nám dali nejlehčí roli. Nechtěl jsem podcenit samozřejmě tvé válečnické schopnosti, které si vysoko cením. A to jako žena. A lidská žena. To řeknu ještě jinak. Nechtěl jsem urazit tvé válečnické schopnosti. Pokud bych měl porovnat to, co dokážeš a umíš, řekl bych, že nejsi daleko za mými schopnostmi. A to je co říct. To řeknu asi ještě jinak. Dobrý náhle. Jak to jenom říct, tak abych ji neurazil. Že ne. Ne, ano, trochu se bojím. Prošli jste si toho dost a nemyslím, že si všechno zasloužíte a mám asi tak trochu viny na tom, že se vám nedaří moc dobře. Takže se chci nějakým způsobem ovděčit. To je všechno. Obec do svých plánů neměl zatahovat. Prosím? Vděk nebo vinu. Ne. Jen se neboj. Šli nás tam. Budete backup. Záloha. Dobře. Stejně vás 15. Budete bránit jak trpaslíky, tak gardisty, kteří se budou vracet. Jak si přeješ? Za mě je to nejschudnější plán. Co myslíte? Já si myslím, že na průsmyk by měla udělat útok Deloma a gardisté by měli, protože jsou místní, zajistit hladký ústup právě přes lesy. A přes průsmyky, kterých tam není málo a které právě naši nepřátelé neznají. Místní mám můžou ukázat spoustu zajímavých cest a únikových. Jsi s tím Deloma souhlasím? Nebo mu stačí dát trpaslíkům jednoho, dva průvodce? To samé, jasně. Tohle jsou detaily, které věřím, že dokážete krásně dopilovat sami. Kapitán je opřenej. Takže, abych to shrnul. Trpaslíci půjdou na loď, Deloma teda průsmykem a my jim částečně podpoříme při ústupu průsmykama a provedeme lesama. Já teda pošlu ty střelce s nima, nebo s Delomou? Střelce bych nechal v průsmyku. Střelce průsmyk. Dobrá. A zbytek teda bude krejt jejich ústup. Jo, ústup vlastně z obou stran, díky tomu, že to znáte, co říkal vlastně Ruprecht. Část střelců do průsmyku, část střelců z trpaslíky, přeci jenom takový ústup krytý střelbou, no není nic lepšího. Jsme domluveni. Moc neriskujte. Tak vyražme. Tak, v tu chvíli se přesuneme ještě k Ivistrie, která momentálně léčí. Máš v plánu s někým pohovořit nebo se někoho zeptat, mm-hmm. V případě udělat cokoliv dalšího? Mě by zajímaly, když léčím některé z těch, co nás v podstatě napadly, mm-hmm. nebo kterým no. jsme by byli vesnici tak trochu, tak jak na mě reagují, by mě zajímalo, jestli se nechají ode mě vyloženě ošetřit. Ti zranění bez problému, ti ostatní, je to směsice úcty a odporu. Někteří se odtahují, někteří zůstanou, ale vidíš, že to v nich vře, někteří jsou apatiční. Ale vidí, že léčím. Ano, ano, samozřejmě tohle působí, každý potřebuje vyléčit, to znamená nekousej, že jo, ruku, co tě krmí, ale ta směsice pocitů k tobě plyne. Jak říkám, je to rozdíl mezi ano, úcta, a ne, odpor a projevuje se různě. Někteří prostě, jak říkám, apatii, někteří odtažením, někteří to prostě trpějí, ale nevybavujou se s tebou úplně sami. Tak někoho, koho vyléčím, kdo je v takovém stavu, že může se mnou komunikovat? To tam je skoro každý. No. Tak se zeptám, pověz mi prosím tě, co se všechno stalo? Proč bych to jako dělal? Možná se ti to tak nezdá, ale jsme všichni na jedné lodi. No a to právě úplně nejsme. Ty rozepře, co byly na ostrově, tak tady už jsou malicherné.
Opravdu? Vůbec nám nepomůžu. Naopak. Akorát byste se tu pozabíjeli navzájem. Co pak si zahrabávala svoji sestru do země? Co pak si vršila mohyly svým vlastním bratrům, dětem, otcům, matkám? Ne. Můžeš říct, že to je stejné. Ale jsem připravená léčit lidi, co nejsou mý bratři, co nejsou má rodina. Co jsou možná v tvých očích mý nepřátelé. Ano. Ale jsem odhodlaná i pro vás se postavit mnohem většímu nepříteli, než jsme my sami. Pro sebe navzájem. Tím největším nepřítelem... Já nevím, kdo je mým největším nepřítelem. Asi vy? Když tvrdíte, že to je stejné. Není. Ty jsi sem přijela, věděla si, co se děje, mluvíš tady s lidma. My ne, my jsme přijeli s nožem v zádech. My jsme přijeli i Vistrio, vyvolená Sargase. Poté, co Sargas zemřel, bouřní nás přepadli, zabili třetinu mého lidu a další zotročili. Myslíš si, že chci útočit? Myslíš? Co bys dělala, kdyby tvou sestru vzali do řetězu a řekli běž, nebo ti ji zabiju před očima? Co bys dělala? Takže vás vydírali. Co bys dělala? Kde je to tvoje, všichni jsme na stejné lodi? Jsme? Pokud ano, tak proč tvá sestra není v řetězech? A ta moje ano. Ale nikdo z nás si přece nevybral, na kterou stranu se narodí. Pravda? Vy jste zase žili... Mnoho let na té straně bariéry, kde jste si žili v ráji. A my jsme museli žít na poušti, bojovat o svůj život dnes a denně. My jsme pohřbívali svoje lidi, svoje bratry, svoje matky, otce. Pak máš pravdu, jsme na stejné lodi a běž si povídat se svými lidmi. Běž. Nemáš mi co říct stejně. Cítím z něj tu temnotu. Tak už chápu. Bohužel, vůbec žádný. Jak když ho opouštíš, tak se tam prostě choulí v rohu. A... Chceš pokračovat v něčem takovém? Přemýšlím. No asi bych se snažila je prostě léčit dál, když bych byla opatrná, jakože nechtěla bych právě působit nějak na myšleně nebo tak. Prostě bych se snažila je léčit. Tak pokračuješ v té činnosti, nakonec to skončí teda tak, že se scházíte i se zbytkem, potom si Tomáš Tova, vy jste dojednali, to se scházíte před palisádou, která i Vistria se k vám přidává, protože klíčník, moc tvořitele a tak dále. A všichni jsou připravení, gardisti jsou seřazení, někteří mají luky, někteří mají, jsou spíš na lehko, je tam pár vyčlenených průzkumníků, kteří nemají na sobě vůbec žádnou zbroj a trpaslíci jsou kompletně v plechu a Deloma se svýma lidma je kousek opodál. No tak jdeme to. Jdeme. Vyražme. Ano. Dávejte pozor na mou sestru. A co vám daří? Dávej pozor na ně. Přijde mi, že jsou muži v této oblasti nějací měcí. Ještě jsem trpaslík. Je to tak? Držte se, sestro, dělejte, co umíte. Jako vždycky. A obejmuj. Tak těž. Teď ona nás ani pořádně nezná. Tvá přísaha platí nadále, pokud mi ji nepřineseš. Pozor, to už je nová přísaha. Ne, ta platí i nadále, pokud mi ji nepřineseš, budeš trpět. Ale budu tě lhát. Moje slovo v poslední době neznamená mnoho, já úplně neočekávám, že se sám vrátím. Vůči mě si ho splnil, tak ho splně nadále a budeme v pohodě. Sestro. Můžu ti slíbit, že udělám všechno, co budu moct. Ale tady už přece nejde jenom o naší vesnici, tady jde o mnohem větší svět a pokud má cesta, bude muset směřovat někam dál. Nemůžu ti slíbit, že se vrátím sem do vesnice. I vy jste jo, sestřičko moje. Máš spoustu filozofických keců. Já si myslím, že Kirel mě naprosto pochopil. Je to small talk. Je to zajímavý, ale polovinu věcí, co jsi řekla, vlastně vůbec nechápu a to jsem s tebou vyrůstala. Nevadí. Takže každá, prostě se mi vrať. Každá dělejme to, co umíme. Ano.
Teda paninko, kdyby ta vaše sestra byla aspoň tak napůl tvrdá, jako jste vy, to by byl jiný čajček. To je jako brzdí, jo. Kdyby má sestra byla tak napůl tvrdá, jako jsem já, ten váš ostruh už dávno neexistuje. Protože její síla, ta moje, je rozdílná. Tak se mějte. A třeba se potkáme. A pak vyrážíte. Třeba ne. Šiu, to je ale ženská. Mám tu aloe veru, jestli chceš. Tak my bychom asi možná sedli na ty čtyři koně a vyrazili k farmě, vzali to obloukem, jo, aby nás nebylo vidět. A tady v lesích vyčkali do doby, než asi uslyšíme nějaké asi rohy. Troubení rohů, přesně, nebo něco podobného. S tím, že tou dobou už bychom koně provedli tím hustým lesem a potom vlastně to vzali koňmo podél vlastně pláže, kde ten hustý les není tak hustý, abychom mohli projet. Dobrá. Bude hustý. Pardon. Co? Ty jsi chtěl říct koňmo? Jo. Nebo kolmo? Koňmo. Jo, dobrý. Já to neznám jenom ten. Co řek? Kolmo, koňmo? Koňmo. To je normální výraz. Já si myslím, že to je normální. Rozumím. Dobrá. Směřujete směrem k tomu jezeru, tam se i dostanete na koních. Má tam chvilinku odpočinku, protože jste tam prostě o dost dřív než oni. Znamená, pokud spolu chcete cokoliv teď prořešit, máte asi poslední možnost, než vstoupíte do nějaký větší akce. Nechám vám prostor, pokud ho nechcete, tak můžeme rovnou pokračovat. Asi by stálo za to něco říct. Děláš, jak kdyby to mělo být to poslední, co si tady kdy řekneme. Girl, jsi si jistý. Je to dost možné. Fakt. Opravdu se necítím dobře. Ta síla, která proti nám stojí, je můj pravý opak. Ať se stane cokoliv, i když ho porazíme. Myslím, že naše cesta, taková jak byla doteď, asi skončí. Já už nemám mnoho sil. On mi nepomůže. On mě nevyléčí. Proč by to dělal? Já se ztrácím. Ztrácím se ve světle. Úplně. Světlo mizí. Ale to světlo tam pořád je. Přestaň brečet. V první řadě. Nevíš, jestli ti pomůže nebo ne. Proč by to dělal? A proč by to neudělal? To tě miluje. Tisíc důvodů. Tisíc důvodů, proč by to udělal? Tisíc důvodů, proč by to neudělal? Vyjmenuj jeden. Cože? Vyjmenuj teda jeden. Že ho donutím. Nedonutíš. Můžeš se na to vsadit třeba o mojí sekeru. Nevím. Ale nestrácí naději, králi. Ty si nejsi, to není ty. Ty nevíš, ty. Čím jsem si prošel za poslední dva dny. Nevím. Nevíš, co všechno jsem viděl. Nevím. Ale zná svoje přítele Kriála. Protože jsem s ním bojoval mnohokrát po boku. A vím, že Kriál se nezdává. Já už ho skoro neznám. No ale my dva ho známe dobře. To si píš. A my víme, že Kriál se nezdává. A ten se nezdá ani teď. Protože máš po boku mě a ho. Takže přestaň mít černé myšlenky, když máš v sobě cokoliv, to je mi úplně jedno. Furt si ten Kriál, koho mám rád a kdo je mu přítel. A my uděláme všechno pro to, abychom tě dostali zpátky. Pokud mu budu klečit na krku a budu ho mučit, a mi to úplně jedno, tak to udělám. Ta sekera teďka má moc. Já na ní spolehám. A já ji využiju k tomu, aby to z tebe dostal. Tak přísahám. A my spoléháme na tebe, Kriáli. Moje stará bába vždycky říkala, jestli máš na něco sázet, sázej na sebe. Moje vždycky říkala, sázej mrkve. Taky dobrý tip. To je dobré na oči, říkali, nebo co? Jo, prejo. Ať to dopadne jakkoliv. Jsem opravdu pyšný na to, co se s tebe stalo, Ruprechte. Jsi správný chlap. A to ty radost. Taky, když pořád ještě tolik nepiješ, ale to tě ještě naučím. Neboj, času bude do. Třeba na to jedno dojde. Půjde tam spolu, bratříčku. Nikdy by mě nenapadlo, že umřu po boku trpaslíka. Protože neumřeš, to je možná ten důvod. Kurva, to byla nahrávka na smeč. Tak to letělo kolem. Ani se nemusel vyskočit jako trpaslík. Okay. Ale Kereli, to světlo je přece v tobě. A ty ho cítíš? Cítím, že je v tobě, ani nemusím takhle dávat ruku, ale... Tak to jsi jediná, protože já už ne. To světlo tě miluje bezpodmínečně, to tam pořád je, to na tebe nezanevře. Ono je jenom tak slabé, protože ty v něho už nevěříš. Ty jsi zavrhl Sargase, zavrhl se stvořitele.
chápu proč, protože lidé zneužili jeho sílu, dali mu jméno, aby ho mohli lépe zneužívat, aby mohli manipulovat. Tímhle vším už jsem si prošel, s Argasem, stvořitelem. Ale stále věřím ve světlo. Vždycky jsem věřil ve světlo. Světlo není entita, světlo není nějaký magický, fousatý člověk na mráčku. Světlo pro mě vždycky bylo dobro, život, čest. Tak vidíš, ale ty už to tady vzdáváš, ty už se připravuješ na smrt. Uvidíme, co bude, ale tahle výzva. Ale stejně tak, jako si nenechal umřít mě, já nenechám umřít tebe. Tenkrát jsme měli štěstí. Sargas se mě ptal, kdyby nechtěl, bylo by všechno úplně jinak. Klíčník, za kterým teďka jdeme, nechce. Já vím, ale ty máš v sobě kus jeho, což může být, ano, je to svým způsobem prokletí, protože ti tak trochu zatemňuje mozek, protože máš pocit, že na to teď už nemáš, ale ty máš naopak výhodu, ty do něj vidíš, ty znáš, jenom se musíš na to podívat tímhletím způsobem, těma dle očima, ty můžeš znát jeho slabiny, on kus tebe v sobě nemá, on nerozumí tomu, jak ty jednáš. Právě proto, že vidím jeho a že vím, čeho je schopný a co dokáže. Právě proto je mi jasné, že minimálně stojí za to si říct pár věcí, než tam vyrazím. To respektuji. Pokud se zítra spolu všichni čtyři sejdeme a přiťukneme si korbelem piva, já budu ten nejšťastnější člověk pod sluncem. Ale bojím se, opravdu se obávám toho, co přijde. Může přijít cokoliv. Ať už to přijde z vrchu, z dola, zleva nebo zprava, budeme tomu čelit společně. A zazní roh? Je na čase vyrazit. Přátelé, ať už to dopadne jakkoliv, byla to jízda. Dobrý den na to zemřít, stejně jako každý jiný. A vyskočím na koně tvrdě. Ano, vyskočíte tvrdě na koně. Vy, co umíte jezdit. No a já se tam vyškrábu. Ano, tak pojď. Nechme dramatičnou scény, předpokládejme, že každý z vás hodil desítku na náskok na zvíře. Přesně. Vyskočili jste a vyjíždíte směrem do lesa, kde se na koních moc jezdit nedá. Takový double backflip. Ale vy jste si hodili desítku na jízdu lesem. Přesně tak. Protože dramatičnost okamžiku je důležitá. Je mi to jasný. Přesto od vás všech budu chtít hod na skrývání. Opět platí, že si můžete předat. Co skrývání se vybere s čím? Plížení? Obratnost. Obratnost, plížení. Akrobacie? Ne. Plížení nebo... Ne, plížení. Nemám. Skrývání, to plížení. Mám jenom já. A teoreticky vám věnuji i stopování, ale... pokud chcete. Malé. Nemám. Přežití v přírodě, nějaký bonus tam? Toto? Ne? Nic? Já mám... Můžem si zase vyměňovat teda? Já mám dvojku. Ano, já mám trojku dohromady. Můžete si vyměnit. Jako už s hodem? Ne. Tak já mám nulu, jako bez hodu. Ty máš nulu. Já mám sedmičku. Ne, počkej, pětku. Já mám nulu bez hodu, tak ti dám jeden, nechám si dva. Mě dáš jeden. Máš kolik? Já mám dvojku. Dám něco. Dva, tak mi dej ještě jeden a hlavně čtyři. No, a budeme mít dva, čtyři, dva, dva? Jo. Takže, můžem? Takže i Vistria pomáhá Borgašovi. A já taky. A vy vlastně oba pomáháte Borgašovi. V té cestě, která teď přichází. Já se nechám čtyřku. Koukej na to. Já se bojím, kámo. Dobře mi. Pěkně. Dobře. Yes! To byly dobré hory. 10, 10, 8, 10. Takhle se jezdí. Řekněme, že... Budeme předpokládat, že jste všichni hodili desítku. Nejenom, že jste... Peach, please. Že to předpokládám, že jste ji skutečně hodili. To znamená, ta tíha okamžiku a ta tíha toho, co se proti vám teďkon blíží. A s podporou slov, které jste si před chvíli řekli. A i s vědomím toho, že musíte uspět, protože na vás spoléhá dalších 60 bojovníků, kteří tam bojují jenom kvůli tomu, abyste se dostali na druhou stranu. Vyrážíte dál a nemrháte žádnou příležitostí k tomu, abyste něco zkazili. Ta cesta tím lesem je rychlá a vy opravdu jedete podél pláže, slyšíte asi tři rohy. Na první měl být na zapálení lodí, druhý měl být pro útok ze soutězce. Prozatím ještě nezazněly ty zpětné, to znamená teďkon nejspíš v tuhle chvíli probíhá ta největší potyčka. To znamená ta fáze, kdy oni na sebe nalákají tu armádu, pak couvnou a oni za nima poběží, což je přesně ta chvíle, kterou vy potřebujete. Ku
Kudy chcete vyjet? Vy jste se rozhodli, že nejspíš pojedete podél pobřeží, co to půjde, a pak asi na jedné straně, že jo, kolem toho tábora se prosmíknete a pojedete na sever proti majáku. Což ve chvíli, kdy vyjíždíte z lesa, tak uslyšíte dvojí zatroubení, to znamená, lidi se začínají stahovat, Deloma ustupuje, trpaslíci prchají od lodí a vy vyjíždíte do otevřené planiny. To, co teď vidíte, je vlastně po levé straně cesta armáda stanů a pobíhající lidé, kteří tam jsou v poměrném chaosu. Někteří ale na výzvy bojovníků v barevných zbrojích, černomodrých, tak zůstávají ostražití v táboře. Spousta z nich, jak je vidět, tak se sune směrem k soutězce, ale někteří i nadále jako střeží ten prostor, ve kterém jsou. Na vás je, jak rychle a jak blízko chcete projíždět. Jestli na koních, pěšky, jakým způsobem. Tak, aby nás nevěděli, že? Jak je to daleko na severní maják? Na severní maják je to, jo, ze Zlatého majáku je to dohromady třeba 3-4 hodiny. Tak vy vlastně už... tady už dvě máte hotový, to znamená půl hoďky, když do toho kopnete na koních. To si myslím, že je moc. To by nás zase stálo hodně toho minusu. No, když půjdeme pěšky, tak se blíží, ne, s těma koňma. No, ale tak to tam budeme za 2 hodiny. Je to půl hodiny na koních. Jsem asi přehnal, tak na koních to bude tak 10 minut, 15. No. Nemůžem čas tak, čas. Myslím, že půl hoďky až hodinu jako pěšky. Tak v tomto případě bychom mohli tady se sednout, vést koně, no, právě. Nasednout a mazat. Ať ne kolem toho tábora neděláme rachot. Aha. Kolem vesnice jako, že bychom ty koně vedli, jo? Jo, no, koněma. Jasně. Jsou potom fair. Zbytečné, to bych je nechal úplně přímo jako na okraji lesa. Tady nasedneme a pojedeme rychle k tomu majáku až za tím táborem. Že bychom ušetřili nějaký čas. Plížení s koněm je lepší asi než plížení na koni. O něco. Jestli oni teďka prostě se soustředí na ten průsmyk, tak proč nevyužijí teda to, že prostě ono nás ví, tohleto. Ono nás čeká. Proto oni tam jsou. Buď teda ty koně nechejme prostě přímo tady, kde teda jako tady už by mohli být vidět, a pojďme prostě poklusem nebo co nejrychlejc, ale tak daleko, aby nás neviděli, protože tam je tam poměrně vysoká tráva, jako prostě různý keře a podobně, a když budeme pěšky, budeme mnohem méně vidět. Plížit se s koněm, že jdu a koně táhnu za sebou, je úplně zbytečné. Ten kůň je tam stejně vidět, jako když na něm jedeš. Well, jo. Ale já jsem myslel, že půjdeme pomalu, víš? Ale tak to je jedno. To asi je v podstatě jedno. Takže půjdeme pomalu. Dobře, pojďme asi potichu a pěšky. Jo. Když to říká Duprecht. Tak můžeme být poměrně rychlí, stačí jenom prostě lehký klus, občas střídat klus, běh. Moc se nevyčerpat hlavně. Přesně tak, dneska já se to udělat dobře a přitom nemusíme být vůbec nějak... OK. Děláme to, co říká Duprecht. Že se skakujete. Pěšky. Jdete teda s větším obloukem. Dobrá, tak tentokrát asi podobný hod, jako byl předtím, tentokrát si to ale nepředávejte, protože musíte jít částečně každý sám za sebe. Na druhou stranu, můžete se někdo rozhodnout, že hodíte 2 hody navíc, aby někdo jiný nemusel házet vůbec, ale bere se vám ten nejhorší výsledek. Akorát ještě jedna otázka, máme pořád ty mínusy? Teď už ne. Jsem říkal, že ne. Promiň. Tak to já poprosím asi tady, abys to dělal za mě. Já asi si hodím za sebe s +3. A zase s tím plížením, jo? Mhm. Tak já prosím, Vystria hodí 3x. Jak se to projeví? Počkej, ona hází 2x, ne? Že se na mě Borgaš v něčem spolu. 2x, ne? Ona hází 3x. Jak to? Že musí 2 hody za Borgaše. Jakoby je... Prostě, jo takhle, že jo, ten nebude házet sama, ale je tam ten postih, jakoby 2 na věc. To bylo 3. Mhm. Ještě 2x. Ale se jíma statama, že jo? 6. Se jíma statama. No, ještě. 4. Takže musíme vzít... Že máš 11 nejmín. 3 a... Můžeme vzít... Nejmenší je... Jsme to neurčovali. Nejmenší byla 3, ne? Kolik to je dohromady? 10. 6, 4, 3, no. No a tak 3 plus ten bonus. Ten takže 3 plus 6. No, takže 9. O, počkej, plus... Ruprecht? 5. Jo, 5. 4. Vystria pomáhá Borgašovi úplně tak, jak to jde. Myslím si, že i nějakou mocí trošku sarga se vyloženě ho i sloníš. Pomáháš mu se skrýt, protože přece jenom ty si v té poušti se musela skrývat na denní bázi. Nejenom před jiným kmenem, než tě tam přijali, ale taky před různýma živočichama, který se tam pohybovali. A i sestra tě učila, jak se plížit terénem. To znamená, ty nějaké zkušenosti máš. Snažíš se předávat Borgašovi s každým krokem, který provádíte, zatímco Ruprecht s Kirelem jdou vlastně bokem.
Nicméně je to Kirael, kdo upoutává asi nejvíc pozornosti. Šustí kolem něj, nedokáže si vybrat možná už, jak je soustředěný na to, co se blíží, tak nevybírá si úplně nejlepší kroky. Ve chvíli, se dostáváte za tábor, tak vlastně za sebou uslyšíte hlasy, nebo hlas výkřik. Ale co tam je? Zabij! Poznávám ten hlas. No, asi ne. Všichni jsme lehli. Mhm. Lehli jste všichni, jo? I koně? Koně nemáme. Nemáme, koně právě. Hele, běž se tam podívat, já jsem tam něco zahlíd. Jo, jo, jo. Ale to je blbost, dít. Měli bychom jít do bitvy. Ne, ne, jen se běž podívat. A slyšíte kroky přibližující se. Jedny. No to přesně myslím. Já bych trošku chtěla vykouknout na toho člověka, jakoby kdo to je. Jestli ho znám. Je to někdo od vás, respektive z toho druhého kmene, ale neznáš ho úplně přesně. Ono, bylo tam hodně lidí. Znám ho od vidění. Že bych se mu pokusila vnuknout dojem, že tam nikdo není. Dobře, zkus hodit tentokrát bez toho bonusu plus 5, ale. Takže desítkou? Jasně, desítka plus tvoje prosby, nebo... Takže počkej, myslíš bez plus 5, jako bez který plus 5? Ty jsi měl dávat jako teďka bonus. Máš plus prosby, což je pro tebe stejně palba. Takže 12. Tak, povídej, co říkáš, v tvojeho hlavě. Ale já mu vnukávám prostě jenom pocit. Nemusím... Říkej mu slova, vnitřní hlas, takhle to funguje, dejme to. Nikdo tam na ně nic nevidí. Měli bys mít vážně. Tady jsem nepotřebný. Když říkáš to poslední, tak vidíš, jak se jako nastaví. A jakoby váha. Můžeš něco dodat. 5, 4. Sám vidím, že tam nic není, a věřím si, ty. Já bych radši bojovat, jsem dobrý. Výborně, otáčí se a odchází pryč. To znamená, tohle jste zažehnali. Já se to ještě učím, no. Ano, teď už máte nejspíš volný průchod. Jdete teda pěšky. Teď už musíme. Ráz prostředí se změní. Když se ještě naposled otáčíte, máte pocit, že v dálce v průsmyku, možná je to vaše představivost, tak vidíte, kde se tam bojuje. Ale je to spíš jenom představivost. Teď vidíte ty nejčernější představy samozřejmě. Na druhou stranu loď hoří, ale v doku pobíhá třeba trojce, čtveřice lidí, kteří tam něco šašej, to vidíte jasně, ale zbytek té bitvy nějak vám uchází. Takže musíte doufat, že jsou všichni v pořádku. Směřujete na severní maják. Tempo potřebuji vědět vaše. Opět, buď se tam dostanete rychlým klusem za 15-20 minut, nebo průměrným za 45, nebo tam můžete dojít za hoďku. Průměrným? Průměr. No, abych dal rychlý klus, teďka prostě... A když budeme vyčerpaní, tak to moc neuděláme, ale... Ale jako tím klusem, když to střídáš, jdeš takzvanou indiánskou chůzí, chvilku běžíš, pak jdeš, chvilku běžíš, pak jdeš, chvilku běžíš, pak jdeš. Dal možnosti, nedá nám ten tvůj. Můžeme zkusit tuhle. Jo? Tak to je 30 minut. Dobře, tak si každý hoďte třikrát. Na protivýdrži tentokrát dáme 7. Nikdo už hodil, Borgaš už hodil číslo. Ne, já jsem nehodil, já jsem to chytl ještě, než se to dokutal. Ale... Zahoď to. Mistr Jan má problémy s kuskama. Mám šest. Ty už jsi hodil? Nehodil, jo. Mám nabízím. Já mám nula. Počkej, tam je výdrž, to mám něco výdrž, vlastně. Výdrž odolnost. Já mám 7. Třikrát říkáš. 7, 3, počkej. Co máš? 1. Výdrž, do výdrže. Já mám 7. 0 do odolnosti. Ty máš 3, ty máš 6, já mám 7. Opravíme to za každý bod, který chcete někomu předat, tak musíte utratit 2 svoje. Ludra. Risk za risk, no musíte. Tak já ti v tom případě dám 2, budu mít 3, ty budeš mít 3. Jasně. A ty máš 2? Já mám... 3. 3. 3, 3, máš 4. Ne, já mám 3 v tom případě. Já můžu ještě, já mám 6 a prostě dám 2, mám na 4 pořád dobrý, takže ještě někomu můžu zvednout. Ale jeden nebude lepší, když si to no, jasně, jako jedna. Je to skoro jedno, no. Tak tam no, záleží, nevíme, co se budou dělat za ty, že jo? Tam záleží, kdo co hodí. Já bych to nechala, že jsme 3-3-3 a ty máš dobrý. Aspoň jeden tam bude v pohodě. Budeš fajtit. No tak by měl fajtit já, kurva. Třikrát, jo? Tak hele, tak já ti dám bod. Házejte, teď! Kolik máme mít? 9? 8 tentokrát. Jo, tak to je v pohodě. Dobrý. V pohodě. Jsem v pohodě. Já jsem hodil 3 šestky. Trfo. Pěkně, dobře. Takže já mám dvakrát špatně, takže minus 2. Minus 2, ano. Tak já mám jedno blbě. Snažíte se sunout středním tempem. To máš ještě 6, ne?
Ty jsi nebral ten bod? Ne. Tak to byla osmičku, když hodím, to stačí. Jo. Dobrý, tak to mám čistý. Částečně teďkon už připravený, jenom na Ivistru je to moc, možná už i ten tlak toho léčení, který si předtím dělala. Ve finále dobíháte vlastně lehce z kopečka, takže to za návrším. Je tam vesnička Severní Maják. My ji známe. Znáte ji, protože jste v ní už byli. Vlastně je to první místo, kam člověk přijíždí, když odjíždí z ostrova Ohnivých leguánů. V té hospodě jste seděli, máte na ní velké vzpomínky, protože jste se tam pohádali s Gartem. Navždy jste mu řekli farewell a odtamtud jste pak pluli zpátky do vlastně toho Bílého majáku, který je úplně na jihu. Ale tady byla ta inkriminovaná chvíle, kdy v tom hostinci s tím legendárním vývěšním štítem jste provedli ten velký rozhovor. Teďkon tam už lidi nejsou, patrně, protože aspoň jako dohadujete, tak museli odjet vlastně, kdy uviděli lodě, tak asi nasedli a někteří z nich rozhodně mířili směrem do Zlatého majáku a níž, ale jistý si tím nejste a vlastně teď je to asi jako relativně jedno. Mm. Vypadá prázdně. Přijíždíte k němu. K té vesničce teď. Přicházíme. Ano, ten hostinec je ve středu. Vy teď míříte mezi domy. Na poslední chvíli, co jsem viděl jeho očima, byl přímo v té krčmě. Vevnitř. My jsme teda vedle těch krčmy třeba. Teď jste na okraji vesnice, jaké krčmy to máte, pořád třeba 50 metrů. Já si sundám sekeru a udělám svoji oblíbenou věc, že si chytnu a soustředím se na to, jestli cítím, otočím se dokola. Ne, samozřejmě tak. To zase. Máš ještě posílené. Ty mám posílené, já vím. A zkouším, jestli cítím magii někde, teďka kde stojím, prostě ze směru, jestli ucítím. Tak se hoď na výdrž. Na výdrž? Mhm. Je. To je 9. Ano, v tom směru k hostinci máš lehké svrbění. A pokud to uděláš ještě jednou, kvůli tý výdrži, tak budeš pak unavenější kvůli tomu. Ale teďkon jí cítíš právě ze směru hospody. Tím směrem v té krčmě by mohl furt být, cítím tam magii. Dobrá, tak pojďme to obejít. Jít hlavním chodem je absolutní nesmysl. Šel bych bokem přes vesnici. Ale to, že tam cítíš magii, neznamená, že tam je. Jenom jeden způsob, jak to zjistit. To dává smysl. Přišel bych bokem do nějaké boční uličky. Nejdřív bych to okoukl kolem, jestli tam nemá nějaké stráže, případně si něco nezahledneme v oknech. Až jakmile budeme si jistí, že kolem je to všechno v pořádku, jeden člověk se připlíží k tomu a podívá se, jak to vypadá vevnitř, myslím jenom oknem, zkouknout situaci. My asi nic neskazíme. Souhlasím. A pak naplánujeme, jak se tam dostaneme. Takže míříte pomalu směrem k hostinci. Ale jakoby bokem, jdeme takhle. Ale... Ve chvíli, kdy vstoupíte mezi domy, tak si uvědomíte, že předpoklad, že všichni lidé opustili Bílý maják včas, Severní, je špatný. Na bočních stěnách, tak abyste to neviděli, když přicházíte, ale teď už to vidíte jasně, jsou přibití lidi. Na každém baráku jeden. V různém stupni rozkladu sledují vaše počínání a cestu k hostinci. Všichni míří tím směrem, to znamená... To je pozvánka. Je to pozvánka. Je to brutální a krutá pozvánka. Co za zrůdu může udělat takovýhle věc? Každý krok a každý barák vám ukáže mladšího a mladšího přibitýho. Stáváte se k hostinci. Celou dobu byl krok před náma. I teď. Dveře jsou otevřené. Nebudem hrát jeho hru. Dovnitř proudí světlo, ale ozařuje jen krátký půlkruh za dveřmi. Já vidím. Okna jsou zatemněná. Zabouchnutá petlicí. Tak já, když si dělám dovnitř skrz dveře, tak bych měl vidět i ve tmě. Ty vidíš i ve tmě. Hmm. Vidíš ho stát prostřed hostince. Kolem mě jsou mrtvoly. Je tam. Stojí v prostředku toho hostince a kolem něho je spousta mrtvol. Já jsem
vytočená. Proto jsme tady. A prostě tam pošlu střelu. Prosím? Světla. Mm-hmm. Na něj. Tam má na 100 metrů, to už stačilo, ne? A to, že já jsem magor? To je to kopí světla? Mm-hmm. Doufám, že budeš házet lepě než já. Tím pádem si hodíme už iniciativy, ale započteme si je až... Ivistria předkračuje ve chvíli, kdy vidíte ty přibitý lidi, vidíte, jak Rudne, tahle už asi nezvládá, předstupuje před vás a z jejího těla proudí ohromný pruh bílého světla, který směřuje od vás směrem k otevřeným dveřím, skrz otevřené dveře, přímo do postavy, která teďkon už je vidět uprostřed hostince. A ve chvíli, kdy ten kužel světla vletí dovnitř, tak se ta postava hejbne a vyráží směrem k vám. Vítáme vás zpátky v pořadu Jak se starat o svou komunitu. V minulé části jsme si řekli, proč je výhodné dávat videům lajky. To znamená, je to dobré pro všechny, kteří rádi ukazují své palce. Ať už ty na rukou, nebo na nohou. Ale nezapomeňte, vždycky směrem nahoru. Dnes si řekneme, proč je dobré sdílet videa. Viděli jste dobrodružství? Líbilo se vám? Co pro to můžete udělat? Klikněte na sdílení, sdílejte ho, pošlete ho poštou, potrubní poštou, vykřičte ho do světa, ať se to dozví vaše babičky, dědečkové, tetové, strejdy, sourozenci, pošťák, který vám vozí všechno, co si chcete dát. Dokonce i ve vaší restauraci číšníkovi jako dýško, řekněte, že jste viděli Strangers and Dragons. My se loučíme, v příštím seriálu si řekneme něco dalšího. Čau.